Ahoj, děti! Strana nadepsaná R6 je zakončena třetím cvičením. A toto cvičení vy zvládnete samostatně. Prosím, přerušte video, samostatně vyřešte, vraťte se, porovnáme řešení a přidáme interaktivní cvičení. Děkuji. Pracovali jste samostatně. Takže nyní porovnáme řešení. Na začátku, když jste se pustili do práce, přečetli jste si zadání, že jo? Nezapomněli jste? Hm, někdo možná, ano. Tak pro jistotu připomeneme. Prohlížej cvičení dvě, přečti a vyber. Tak já se pustím do toho, do toho prvního výroku. Ano, vy to už máte hotové, tak to porovnávejte se mnou. Přečtu. Venku je Lenka a Katka. No, Lenka a Katka? To si myslím, že pravda není. Lenka a Katka, jak to tady je? Popravdě. Venku je Zora a Lenka. Takže ta Lenka, to je dobře, ale ta Zora, ta tam není, tam je Katka. Takže ano, Není to pravda? Zora a Lenka. Lenka a Katka. Dobře, tak ne. Druhý výrok, druhá věta. Zora si sundá šálu. Tak na to se opravdu musím podívat, jak to tady je. Mají šály a rukavice. Je jim teplo. Zora si dá šálu na lavičku. Takže když si dá šálu na lavičku, to vlastně znamená, že si ji sundá. Jinak by si ji na tu lavičku nedala. Takže tohle to je pravda. To je můj názor. Uvidíme váš. Třetí věta. Lenka si sundá šátek. Tak zase nějaký sundávání. Lenka si dá rukavice do kapsy, takže o šátku a Lence tady není nic napsáno, takže to není pravda. Poslední, Zora zapomene šálu, tak Zora tam zapomene šálu. Poslední věta. To už jsem věděl, kde mám hledat, tak to je pravda. Tak kontrola svítím zeleně. Jo, svítí to zeleně. Takže dobře, já jsem to. Já to mám v pořádku a vy. Tak to jsem také rád. No a slibované interaktivní cvičení. Tak poslouchejte kolegu. Lenka zapomene šálu. Hmm? <laughs> Je to pravda nebo ne? Není. Zora tam zapomene šálu. Lenka ne. Ta tam ani není. Máma je volá domů. Hmm. Ano, to pravda je. Potom je volá máma domů. Takhle to tam znělo v tom článku. Venku je Zora a Lenka. Tak, už máte pořádek v těch jménech a tohle to pravda je. Hned první věta v článku. Venku je Zora a Lenka, ano. Zora si dá čepici na lavičku. Tak, je to pravda nebo ne? Říkáte, že ne, Zora si dá něco na lavičku, ale ne čepici. Dá si tam? Šálu. Výborně, pochvala od Agátky, protože když něco přečtete, tak si z toho také hodně pamatujete.